1976, Credence z roku 1953. A co se vlastně odehrálo v roce 1953? Nad hlavami Čechoslováků 10. března odehrála letecká bitva nad Mrklínem mezi československými stíhačkami MiG-15 a americkou stíhačkou F-84 Thunderjet v rámci studené války. A ve světě byla zdolána nejvyšší hora světa, Mount Everest. Na výrobě motorového vozu M262.0 se podílely hned tři firmy, a to Královopolská strojní Brno, která vyrobila skříň vozu, Tatra Smíko, vyrobila podvozky, a ČKD Praha, spalovací motor a elektrickou výzbroj. Motorové vozy byly vyráběny ve třech sériích od roku 1949 až do roku 1960, v počtu 250 kusů, z čehož posledních 12 rozpracovaných vozů třetí série bylo zničeno požárem ve výrobní hale. Šlo o vozidla lehké konstrukce s elektrickým přenosem výkonu a přechodné i na trke s méně únosným složkem. Skříň vozu je umístěna členěna na dva oddíly pro cestující a dále na nástupní prostory a zavazadové oddíl. Osobní dopravy se uplatnily na všech druzích výkonů od dálkových motorových rychlíků přes osobní až po smíšené vlaky. A cože je smíšený vlak? Dnes se s tímto pojmem na železnici víceméně již nesetkáme, ale je